Druhá liga odstartovala a máme tady třetí díl Zajíce ve druhé lize. Už třetí díl, začali jsme vlastně rozhovorem s Kubou Řezníčkem, najdete ho na Hero Hero. Zajímavá půl hodina zákulisí ve zbrojovce. Potom jsme odstartovali dílem s Vaškem Kalecem, kde jsme udělali preview ke druhé lize. No a dneska už můžeme mluvit o tom, co se dělo o víkendu. A bude tady se mnou klasický Honza Podroužek. Podry, vítej. Čau Kubi, čau všem. Tak Podry, konečně nám to odstartovalo. Hurá. A jak se ti to líbilo o víkendu? Byly celkem divoký výsledky. No tak hlavně zaváhání favoritů, to znamená, že víceméně na tu prohru Vyšková, což asi je to největší překvapení celého víkendu, to, že Kroměříž dokázal vyhrát nad Vyškovem, nedokázal zareagovat pořádně nikdo pod ním, to znamená, tam si vím, že máš tam nejblíž Duklu, máš tam nejblíž Táborsko, Jihlavu a tyhle ty manšafty buď to plichtily nebo Jihlava dokonce rupla, takže Vyškov furt zůstává celkem v klidu první. Jo, byť to jeho, řekněme, ty jeho ambice tak nějak jako se můžou časem měnit, to si ještě tady řekneme, ale nechci říct, že jim je to jako jedno, jak to dopadne v té druhé lize Vyškovu, ale v zásadě tam jde hlavně o to, jak se dokážou přibližovat ty týmy za ním. A moc se nepřibližujou, ale koho bych vypích minimálně na startu toho jara, tak je Opava. Souhlas. Každopádně se asi shodneme, že ten Vyškov to bylo asi jako překvapení, možná šok víkendu. Myslím si, že spousta sázkařů zaplakala, protože tohle asi nikdo nečekal. Byť teda v zimě jim odešlo jako spousta zajímavých hráčů, ale šly hlasy, že přišli ještě lepší. Že ten, a to že jsme ten říkali i my tady. Hele, no. On, opravdu posily, které Vyškov udělal, jsou skvělý. Jo, fotbalově výborný, nadstandardní na tu druhou ligu, absolutně nadstandardní. Ono se to v částech toho zápasu v Kroměříži i projevovalo, nicméně máš je pohromadě třeba kratší dobu a tím, jak řekněme velkým změnám v tom týmu za ten uplynulý měsíc, dva došlo, tak asi je pochopitelný, že to fotbalově ještě nebude hned tak dobře ladit. Jo? A vlastně Kroměříž, ale co Kroměříž použila? Myslím, že kdo ten zápas viděl, tak to uzná. Kroměříž použila hluboký blok, do kterého se prostě nebylo postupným útokem Vyškov schopný dostat. A ten gol, který Kroměříž dala, střela, vypadnutý balon vlastně Honzovi Stejskalovi do rážka, do Víka. Jo, je to trochu výhra zleknutí, kterou si Kroměříž, ale řeknu, zasloužila tou pracovitostí v zápase. No a Vyškovu to jako nelepilo fotbalově, tak jak bys od něj asi čekal. Ale pořád tam vidíš nadstandardní prvky, řekněme. Bylo to hodně nějaký profesorský za mě, že vlastně chybělo tam možná větší hlad, potom prostě urvat to vítězství. Je taková jako, to hodně spekulativní, jestli by ten podzimní mančaf to tam urval. Přeci jenom ty nový kluci, dovedu si představit, ty nový kluci přišli, teď se ještě zžívají s tím Vyškovem, někteří vlastně přišli krátce před startem té druhé ligy, takže i pro ně to musí být něco novýho a budou si nějakou dobu zvykat, takže možná trošku takový probuzení vlastně z toho zimního snu, kdy Vyškov byl na soustředění ve Španělsku, zahrál si v tréninkovém centru Reálu a teď přijde ta jarní facka hned takhle na úvod. Hele, ale jasně, na jednu stranu je to facka, je to asi překvapení, no, překvapení je to rozhodně, ale jak jsem tady už naznačoval na začátku, my jsme se o tom bavili i v tom předchozím díle, tam opravdu záleží, co se vůbec bude dít na pozadí toho Vyškova, jo, který ještě pořád patří do portfolia americké společnosti, která zároveň v tuhle chvíli má zájem o majoritní vstup do Sigmy Olomouc. V tu chvíli, i myslím si, že jsme to už tady minule říkali, by Vyškov šel prostě stranou. Jo? Takže jeho výsledek, ať už to bude teď v průběhu jara na konci soutěže, může být teoreticky i trochu irelevantní. Jo? Takhle to řeknu. Na jednu stranu souhlasím, ale na druhou stranu jako ty hráči musíš jít vyhrávat, nebo jako když jsi to takhle rozehrál na podzim, tak to musíš jako dojet. No, co je bizarní, že vlastně všichni na to čekali, na to, kdy ten Vyškov takhle udělá nějakou mindu, kdy zakopnou. A všichni, co za nima byli, ať je to Dukla, ať je to Zbrojovka, Táborsko, Jihlava, tak toho nevyužili vlastně. No jo, to je vlastně ten největší, jako, to možná ještě do toho druhý další velký téma, že ty si mohl konečně stáhnout a nestáhnul si. Asi z pohledu toho, jaký byl rozvrh, tak si myslím, že nejvíc to promarnilo Táborsko za mě, který měl doma Chrudim a prostě se projevilo nebo potvrdilo to, čeho jsem se trochu bál, řekněme, to, že Chrudim je prostě špičkový remízový manšaft. Naprosto špičkový remízový.
Tam se to dá jako valit pomalu každý víkend na jejich kříže 0-0, potažmo 1-1. A Táborsko to jako neprolomilo. No. Táborsko to neprolomilo, byť mělo převahu. Protože když vezmu ostatní zápasy, tak hele, měl si zápas Dukla Brno, byl mimochodem vynikající, bavilo mě to strašně, byl jsem se tam podívat. A tam někdo z nich ztratit musel, pochopitelně. A Jihlava měla relativně těžký zápas s Bčkem Olomouci. Jo, takže asi nejmíň, za mě nejmíň to využilo, nebo nejvíc to prováhalo Táborsko, podle toho rozboru. Souhlas. Tam mě teda hodně zaskočila ta Jihlava v Olomouci, kde když jsem viděl ty góly, tak trošku jsem si tady vzpomněl vlastně na Vencu Kadlece, který tady v našem preview říkal, jak u těch mladých kluků nikdy jako, jo, vlastně tak, že tomu kádru nevěří. Já když jsem viděl ty góly, který dostala vlastně Jihlava, tak to, no, jako strašně naivní chyby, strašně jako plynoucí z té neskušenosti a čekal jsem vlastně, že jako Olomouc třeba, že nějak jako přejela, ale bohužel prostě tohle byly darovaný góly všechno. Jo, tak jako, hele, se třeba ten gól toho Fialy vynikající, no, na to se koukalo hezky, to je, hele, něco můžeš prezentovat formou toho, že to je naivní, co je naivní zase, jako tady lidi tím slovem jako rádi operujou ve fotbale naivní, konec konců i směrem ke mně, což mě poslední dobou třeba už trochu vytáčí, ale dobře, to je jako neznalost brutální, ale jako naivita, víš co, jako co máš dělat, máš mladý manšaft, prostě ty chyby děláš, ne? Ne, jako jo, to tomhle jako chápu a vím, že prostě nenaučíš mladý kluky, aby hráli jako 30-letý jako okamžitě, to je jako jasná věc. Na druhou stranu dvě nezvládnutý standardky, máš tam prostě jako chybu v rozehrávce, jak Brno. To je prostě, to se ti pak těžko dělají nějaký výsledky, jako jo, a no. Je to prostě neskušenost, ale zase ti kluci si tím jako prošli, projdou, naberou ty nějakou další jako zkušenost tímhletím a posunou se dál. No. Byť teda jako takhle na úvod jara nic moc. No, tak a zase na druhou stranu, Jihlava není pod takovým tím okamžitým presem toho dostat se nahoru. Jo. Znamená, ten klub jako celkově prochází nějakým vývojem od toho, jako řekněme, velkého propadu, a teďka nemluvím jenom o tom, že se stoupíš z druhé do první ligy, respektive z první do druhé, takhle, kde už jsou nějakou dobu, ale samozřejmě oni procházeli i tím, že se stenčoval rozpočet. Jo. Čili ti to víc a víc komplikuje práci. Dneska Jihlava vypadá, řekněme, mnohem nadějnějíc, nebo zdaleka nejnadějnějíc za poslední 2-3 roky, řekněme. A to, že aktuálně jako nevyužije třeba té možnosti dostat se nahoru, v jejím případě není až taková tragédie, ale když to, řekněme, ještě jako opracuje rok, tak třeba k tomu stejně dospěje výhledově. A konec konců, jako jedna z mála v té druhé lize má aspoň trochu připravenější zázemí na ten postup do první ligy. No, koho teda musíme tady zmínit určitě. A vlastně my jsme se o tom bavili už spolu, že to je takový nenápadný tým ve druhé lize a vlastně nikdo s nima možná už tolik nepočítal, ale minimálně rok 2024 ukazuje, že se s nima bude muset počítat. Tak je Opava. Vyrazila Duklu z Molkapu, teď porazila Příbram a v tabulce je vlastně 3 body od třetího místa. A to je právě ono, my jsme se tady o tom minule bavili. Já jsem tu Opavu třeba jako neodepisoval, minimálně jsem jí zmínil, protože vlastně na to, aby se dotlačila těsně pod tu baráž, tak stačilo přesně takovýhle kolo, relativně málo, jo, kdy ona si splní to, co potřebuje nebo chce, a sejde se ti to kolem. A to se přesně Opavě teďka stalo. Já jsem ten zápas viděl, samozřejmě měli kliku jako blázen. Jo, jedna možná z největších událostí toho víkendu je, že golman Babka příbramský mohl dát góla hlavou v poslední minutě z rohu, trefil tyč. Jo, to vlastně Opavu zachránilo od ztráty. Jo, ale zase na druhou stranu, už si to zmínil ty, myslím si, že Opava vypadá na startu relativně dobře. Měl i těžký zápas s Duklou, který zvládá 2-0, je v semifinále poháru, zahraje si se Spartou a celkově jakoby to nastavení nebo naladění toho klubu je, řekl bych, dost pozitivní. I samozřejmě pod tou majetkovou strukturou, že, s příchodem pana Petříka, to je dost, bych řekl, takový jako energický člověk, který chce jako fotbal v Opavě hodně posunout nebo pomoct mu a třeba se to povede, protože zrovna to je jedno z těch tradičních měst a taky asi, řekněme, jako zázemím připravený na ten případný postup. No oni vlastně jim musí mrzet strašně moc ty poslední dva podzimní výsledky a to jsou ty dvě porážky doma s Prostějovem a venku ve Wensdorfu.
To je 6 bodů a kdyby oni měli 6 bodů navíc teďkon, tak jsou bod za Duklou a to se bavíme úplně o jiný vlastně situaci v tom klubu, v tom týmu a musí je to do dneška jako žrát. No ale ty jsi otevřel dost zajímavý téma s tím vlastně novým majitelem a podle mě to strašně rozděluje lidi na několik táborů. Vlastně Opaváci, tak ty nevědí vlastně, co bude, protože už si zažili tolik změn, tolik jako vzestupů a pádů, že vlastně už nevěří snad ani nikomu, že i kdyby přišel, já nevím, nějaký nejbohatší Čech do Opavy, tak na něj budou jako chvíli koukat skrz prsty, jako, co vlastně jako tam chce dělat. A já si na jednu stranu nedivím, ten jako, je to hodně, hodně zamotaná věc. No a druzí zase si říkají přesně to, co si tady naznačil ty, že vlastně přichází obrovský potenciál, nový časy a Opavu nemůžeme odepisovat. Tak k čemu ty se přikláníš víc? Co bude v Opavě? Bude to další fuck up, anebo to bude nastartování něčeho nového? Já myslím si, že to dokonale symbolizuje vůbec jako celou tuhletu dobu, kdy se změny v klubech, ty vlastnické změny v klubech odehrávají, anebo se o ně hodně mluví. A myslím si, že Lukáš Petřík patří mezi ty nový vlastníky nebo nový ambiciózní lidi ve fotbale s kapitálem, který vlastně zastupují tu střední nebo mladou generaci obchodníků, podnikatelů. Jo. A jako jeho plány, když jsem třeba i jako čet rozhovor s ním, tak jsou jako v zásadě čistý. Jo. To jako, my ho nemůžeme jako obvinit z nějakých postranních zájmů. Jo? Ale myslím si, že to, jak k tomu, a jak jsi to zmínil ty, to, jak k tomu přistupuje opavská společnost, veřejnost, fanoušci, tak oni jsou vlastně za ty roky už tak prozkoušený, že už třeba ten hype kolem toho, nebo ta nálada kolem toho, není taková třeba, co se odehrává teďka s příchodem Ondry Kany do Liberce, kde de facto liberecký fanoušci to berou jako obrovskou naději, berou to ze 100% pozitivně. A nebo to, co se odehrává teďka jak i v Brně, jo, aktuálně, velký téma kolem toho, jestli vlastně Václav Bartoněk konečně jakoby pustí ty procenta, tu majoritu Pavlu Soreňovi a Portivě. Protože tam, když se podíváš na to, jak to fanoušci vnímají, tak zase je to absolutní pozitivum směrem k Pavlu Soreňovi a absolutní negativum k současnému vedení toho klubu brněnskýho. Jo? Opava mi přijde, že je taková z těchto nálad možná vyléčenější. Jo? Ale přesto může jít jako o pozitivní změnu, jako nepochybně. Tam v té případě Opavy, tam já třeba chápu nějakou jako nedůvěřivost, protože když si člověk jako i, teď nechci nikoho pomlouvat, ale zjistí nějaký jako třeba i detaily, co za lidi přichází do toho klubu, jaká je minulost, tak chápu, že třeba některým věcem, jakože je nedokázali přečíst dosud, což vlastně nemusí být vyloženě špatná věc, ale vlastně až časem se ukáže, jaký úmysly, jaký záměry ten majitel bude mít. Je to tak. Přece jenom je tam nějaká i sportovní minulost, vlastně on, pokud jsem to správně pochopil, tak sponzoruje fotbal i hokej na Slovensku, fotbal hrával, takže je tam jo, nějaká jako, nějaký jako zázemí sportovní. Tak on má mimochodem i zkušenost, řekněme, funkcionářskou z fotbalu, že on dělal v Lučíně výkonného ředitele, jestli se nepletu, to znamená, má zkušenost s tím prostředím, s těma procesama v tom prostředí, což zase může být jako ku prospěchu věci. Ale samozřejmě přesně, co zmiňuješ, vždycky se to ukáže až v nějakém časovém horizontu. Jo. Ta změna jako taková, řekněme ta právní nebo smluvní, je formální. A vlastně na tom klubu to jako v tom momentu, v té vteřině, ten den nebo ten konkrétní měsíc jako nepoznáš. Jo. No, je strašně zajímavý ten trend, že řeší se to v první lize, změny majitelů, různý odkupy klubu a teď vlastně je super, že se to přenáší i do té druhé ligy, aby vlastně se tam začaly lidi trošku hýbat, aby vlastně přišly nové prostředky, lidi, co do toho chtějí trošku šlápnout a zlepšovat zázemí, zlepšovat ty podmínky. To mi přijde strašně zajímavý, že to je takový trend, který teď momentálně probíhá. Hele, souhlas, ale furt se ti z toho nevyvinuje nebo nevylučuje to naše téma, řekněme tak trochu společný, o toho, o kterém mluvím jako několik let, že ty přesto se dřív nebo později zůstaneš na hranu udržitelnosti profesionálního fotbalu v téhleté míře, takže jako, ať přesně tyhle ty lidi přicházejí do těch klubů, ať ty kluby rozvíjejí, ale přesto bych se držel vlastně té myšlenky stejně jednoho krásného dne, až k tomu ten fotbal samozřejmě sám dospěje, protože momentálně tam vůbec není myšlenkově, ale jako vůbec.
ale stejně nevyhnutelně dospěje k tomu, že to zúžení bude, řekl bych, skoro až nutný, nezbytný. Hmm. Tady jenom uvedeme na pravou míru, že vlastně novým vlastníkem je společnost AIK s majitelem Andrejem Krajíčkem vlastně. Tak, Petříku, ano. Ředitelem. Ale takhle, já jsem celou dobu mluvil o vlastně slovenském investorovi, aby si to pojasnil. No, ty jsi naťouknul zbrojovku. Měli jsme trošku jako divoký týden vlastně. Je strašně super, že to, co člověk žije v té první lize na trošku jiný úrovni, tak to pomalu začíná být i v té druhé, protože... To je náma. Prosím? To je náma. No, viděli jsme vlastně tweet pana Svoreně, který reagoval na statement zbrojovky. Tak no, co k tomu říct vlastně, tam podle mě už se jako, ještě když jsme natáčeli Kubu Řezníčka v Brně, tak myslím, že v ten den zrovna bylo i setkání pana Svoreně s fanouškama, s nějakým jako tím silným, v tom nějakým uším okruhu, kde vlastně si různý věci vyříkávali, on jim tam říkal nějakou svoji vizi a tak nějak se jako předpokládalo, že odkoupí většinu v klubu, byl vlastně, měl na to opci, podobně jako má pan Kania v Liberci, no a do dneška se to nestalo. Máme březen, tak kde se stal problém? No, celá ta geneze je vlastně podstatná, protože Pavel Svoreň se stal minoritním akcionářem zbrojovky po konci minulý sezóny, potom sestupu zbrojovky do druhé ligy, ale už v té době věděl, že chce nabít majoritu. Protože jak sám říkám v nějakých rozhovorech, pro něj to nemá smysl být jenom nějakým minoritním akcionářem, případně sponzorem, nebo jak to nazvat, jo. On to je de facto dneska jedno a to též téměř se dá říct. Jo. Což je jako rozumný, protože pak nic se jako nezměníš, takže v tom klubu. Ano. On chce kontrolovat klub, chce ho rozvíjet, OK, tak v tom případě jiná cesta není, než se dohodnout s Václavem Bartoňkem. A teďka na tom samém začátku, kdy Pavel Svoreň vstoupil Sportivou do zbrojovky, byť minoritně na začátku, tak už se tvořila dohoda zároveň, na základě který Pavel Svoreň převezme na přelomu právě února a března, což se mělo stát teďka, převezme majoritu. Myslím, že ta původní dohoda zněla na 75%. Jo, zbrojovka teďka mluví o nějakých 61%, je to asi formalita, jo, ale podstatná je, řekněme, role Pavla Svoreně v současné zbrojovce, kdy on už aktivně pomáhá, on vlastně i přiznával v nějakých rozhovorech, že se podílel na diskuzích o posílení kádru a zároveň vlastně to je z doby, kdy sám věřil, že mu Václav Bartoněk, ano. Zároveň věřil, že mu Václav Bartoněk prostě na domluvený termín svěří tu majoritu, kterou měli domluvenou. On to nazývá samozřejmě dohodou nějakou smluvní, to je pochopitelný, to tam je, to je ta opce, ta aktivace té opce a zároveň nějaká gentlemanská dohoda. A asi můžeme naprosto otevřeně říct, že se dneska cítí být Pavel Svoreň, řekněme Václavem Bartoňkem, trochu podveden, upřímně. Jo, znamená vlastně, že pan Bartoněk nesplnil k určenému dni svůj slib nebo tu dohodu mezi nima. A na základě toho vlastně už i klub Zbrojovka vydal nějaký prohlášení, na který pak Pavel Svoreň reagoval. To prohlášení vlastně se váže k... Ale zase na mě to působí nedůvěryhodně. To prohlášení se totiž váže k současným procesům, který mimochodem prožívá úplně každý profesionální klub v Česku teď. A to je licenční řízení, který bude ukončený v průběhu března. Musíš jako v průběhu března doložit všechny náležitosti, které jsou s tím spojeny. Těch je jako opravdu miliarda, není to žádná jednoduchá věc. A Zbrojovka teďka o to opírá ten fakt, že se spozdil ten převod akcí na Pavla Svoreně. No ale to ty víš, to už víš dobře, tam stojí. Že to jsem jako věděl, že to bude, ano, jako ano, nejistnového. Čas, přesně to tak. To spíš jenom nějaký jako alibi tvoje. Tak, a proto to na mě působí trochu nedůvěryhodně a myslím si, že to právě nedůvěryhodně působí i na Pavla Svoreně. Jo? Protože Zbrojovka tam zároveň říká v tom prohlášení, že k tomu převodu akcí rozhodně dojde. Jo? Že s ukončením licenčního řízení, těch všech právních náležitostí a tak dál, že k tomu rozhodně dojde. Ale jako ono k tomu mělo rozhodně dojít už dřív, jo? Čemuž vlastně se zavázaly obě strany.
A teďka vlastně Pavel Svoreň zvolil i řekněme takovou, asi to je krizová komunikace, kdy vydal nějaký dva tweety, ve kterých se vlastně do toho obouvá. No. A teď je otázka, no protože on už teď může asi tu situaci vnímat tak, že té straně, se kterou jedná, nevěří, nebo si není jistý, jestli dodrží to, co splnila, slíbila. No. A já jenom dodám, vlastně, co je u toho důležitý, je nastavení vůbec fanoušků v Brně, nebo těch, co to ještě pořád sledujou a nějak tomu fandí, tak vůči Václavu Bartoňkovi je extrémně negativní. A zase jsme to viděli i na Dukle, kdy byl výjezd brněnský, na Dukle byl hostující sektor, do nějaký míry zaplněný, a zase tam bylo Bartoňek ven. Jo, já jsem stál 10 metrů od Václava Bartoňka, jak jsem viděl potom tu jeho tvář, jak to vnímá, jak tam potom, řekněme, jak trochu zlostně pochodoval. Samozřejmě to se musí poslouchat úplně hrozně. A na druhou stranu, jak jsme tady už zmiňovali, jsou extrémně, s extrémní nadějí se upínají k Pavlu Svoreňovi. Jo, je otázka zase, jestli to není v tomto případě určitá naivita, jo, to se teprve všechno ukáže, jo, jaký jsou plány, cíle a tak dále Pavla Svoreně ve Zbrojovce, že tam samozřejmě do toho vstupuje obrovskou měrou i projekt u výstaviště. Jo. Ten zájem o to se účastnit, řekněme, té stavby toho stadionu. Teďka to začíná multifunkční halou, ve které bude sídlit hokejová Kometa, pokračovat by to mělo fotbalem. Jestli se nepletu, je tam možná ještě nějaký jeden stavební projekt. No, mě vlastně zaujalo, když jsem si načítal nějaký jako rozhovory s Pavlem Svoreněm, tak jeho zaskočilo, a to je k tomu daleko blíž než my, jak je vlastně to jádro brněnský, nebo ty fanoušci, jak už jsou v podstatě jako v rozkladu, jak už je tam jako, ty říkáš, jo, jako věřej, že on je z toho Svrbu vytáhne, ale jak už jako tak špatná jako nálada tam je v Brně kolem té Zbrojovky, že to už je vlastně taková bezmoc a možná to je to nejhorší teď, co tam jako je, ne třeba nějaký výsledky, ne stav toho klubu, týmu, kádru, ale tohle to, že vlastně, když ty nemáš ty lidi za sebou, nemáš tu podporu, tak to je vlastně možná ještě horší, když nikoho nezajímá. No, ano, podpora a samozřejmě já beru za určitou symboliku současného stavu Zbrojovky současný stav srbský, tam, kde Zbrojovka sídlí, tam, kde Zbrojovka hraje, a konec konců i Pavel Svoreň to říká, a ono to bez toho fakt nepůjde. Ty, jestli ten klub chceš rozvíjet, tak se stejně musíš buď to přesídlit, anebo tu infrastrukturu opravdu jako vylepšit, dodělat, jo, to zázemí toho klubu. Bez toho to prostě v žádném případě nepůjde. Jo. Čili ten projekt toho výstaviště je v celkový koncepci toho klubu úplně nepostradatelný. Úplně. Já věřím, že tohle bude jako zase takový nový začátek pro Brno. Teď je otázka, s jakým majitelem to bude. A snad se to povede, protože ne, že bychom se tady úplně radovali, kolik tady máme nových sportovních areálů, kolik tady máme sportovních stadionů, fotbalových stadionů, a že bychom jako nevěděli, kam dřív, to rozhodně ne. Takže za to jako rozhodně budeme kopat. Yeah. No, máme ještě nějakých pár minut, než se připojí náš dnešní host a probereme víc vlastně ten šlágr kola, když to můžu nazvat, který ty si osobně navštívil. A mám tady ještě jeden bod, který jsem chtěl probrat, a to je spartianský Bčko, který vlastně ukázalo to, co jsme si tady říkali, že nebudou mít žádný problém, že z toho boje o záchranu vyjedou i třeba za pomoci hráčů z A týmu. A byť teda on na podzim ještě nastupoval ve druhé lize, tak já už toho Michala Ševčíka beru vyloženě jako hráče A týmu Sparty. A myslím si, že to teď proti tomu prostě naplno ukázal. Dva neskutečně parádní góly, v podstatě ten zápas vyřešil pro ten tým on sám, a pak už vlastně se ten tým bez a přidal další dva. Není to škoda, ale že vlastně Michal Ševčík hraje jenom v úzovkách za Bčko druhou ligu? Ale no, já to řeknu z jiného soudku. Já si myslím, že ještě, že zaplať pámbu, že to je takhle, že má Sparta vlastně tak jako silný sportovní zázemí, že když nemá pro hráče uplatnění v první lize, tak pod vlastní kontrolou ho může alespoň využít ve druhé lize. Jo? Což samozřejmě z pohledu té úrovně je to určitý ponížení pro toho kluka, nemyslím ponížení ve smyslu jako něco jako úkornýho vůči němu, ale že prostě musíš sestoupit o ten schůdek v tom víkendu konkrétním. Ale jako
Když to vytížení nebudeš mít ve Spartě, což si pojďme říct, že jako to nemá hodně hráčů, jo? Nebo respektive je dost těžký se prosadit v takovéhle konkurenci, tak tenhle ten úkrok je ještě svým způsobem jako akceptovatelný, alespoň za mě, jo? Protože to... Ale ne dlouhodobě, podle mě. Nemůže to být dlouhodobě asi ne. Dlouhodobě asi ne. Ale zase, Sparta teďka tímhletím vítězstvím jako si dala celkem fóra na tu sestupovou hladinu, ale tím, že se tam plus minus pohybuje, anebo možná bude v průběhu jara pohybovat, tak se dá očekávat, že podobný doplňování z Ačka bude pravidelnější třeba, jo? Aby Sparta si mohla být, řekněme, jistá nebo aspoň jistější tím, že si uchrání Bčko ve druhý lize a že si jako udrží, řekněme, tu vysokou sportovní úroveň, jo, pro celý ten klub. No, mě to jako překvapuje i z toho důvodu, že vlastně v zimě šly jako zprávy o Ševčíkovi ve stylu, že byl jedním z nejlepších hráčů jako v přípravě, že si říkal o větší prostor u Briana Priského a pokud se nepletu, tak v tom novém roce jako moc toho prostoru nepřišlo a naopak zahajoval s Bčkem druhou ligu, což vlastně je dobrý, že aspoň hraje, nicméně takovýhle hráč podle mě patří do první ligy. No, ale co jsem slyšel, tak on prý údajně trochu polevil po té přípravě, víš, že si jakoby neudržel to vysoké nastavení, ať už z těch přípravných zápasů, nebo z té přípravy, z těch tréninků na tom začátku, nebo zejména v průběhu toho ledna. A tohle je vlastně takový, řekněme, vzkaz Briana Priského k němu. Ostatně ono se říká, že Brian Priske je k hráčům obecně jako extrémně spravedlivý. Opravdu strašně spravedlivý. To znamená, že když makáš tréninku, když se ti v tom tréninku daří a Priske u tebe vidí tu práci, tak dokonce i za hráčem přijde, řekne mu to a opravdu v dohledné době ten hráč může očekávat nějakou odměnu v podobě toho, že za tu Spartu hraje. Jo? A pak se uvidí, jakou má výkonnost na hřišti. A když je to opak, tak ti to taky jako poměrně jasně sdělí. No, a tohle to může být, řekněme, nějaký důsledek. Co je na tom zápasu ještě, co mě jako zaujalo? Takže Sparta to, kromě toho Ševčíka, zvládla vlastně obecně s tím druholigovým kádrem, že nepotřebovali další výpomoc. Ono teda bylo derby, tak to je jako logický, že víc hráčů ani nemohlo přijít. Ale vlastně poradit si se s rivalem v boji o záchranu takovým způsobem, navíc vlastně přišel tam Radim Kučera, zkušený trenér, který vlastně má misi zachránit Prostějov. To je jako za mě jako dost jako silný, jako takový silný vzkaz ostatním, jako hele, jde to vlastně i bez těch ligistů a my jako si jako s tím poradíme, my jako budeme v pohodě. No a je to podle mě tím, že vlastně jak Sparta funguje na úrovni mládežnického scoutingu a dneska to doplňování už směrem do dorostů a tak dále, tak můžeme to, já nevím, dokumentovat třeba na příchodu Mokroviče ze Sigmy Olomouc a tak dál a tak dál. V podstatě jako to hráčský zázemí, ta hráčská základna Sparty je z mýho pohledu na tak vysoký úrovni, že podle mě oni to se svýma mládežníkama hrát jako můžou pravidelně tu druhou ligu. Tím neříkám, že to je manšaft na čtvrtý, pátý místo, ale relativně stabilizovaný druholigový manšaft. Jako. To si myslím, že oni mít můžou. No, ty jsi byl na Julisce se podívat. Dobrý fotbal. Jo, byl dobrý fotbal? Jo, mě to bavilo, bylo to živý. 6 gólů padlo, takže jako musel to být zajímavý fotbal. Plály tam i emoce. Tak co si z toho ty vlastně odnáší z toho zápasu, nebo kdo byl podle tebe lepší? My jsme ostatní viděli třeba jenom sestřih, ty jsi viděl celý zápas, tak kdo měl blíž k tomu? No, Brno logicky, protože třikrát vedlo, ale v závěru, kdy už se hrálo 3-3, tak, no, jestli říct Duklu, ale ono oba dva chtěli vyhrát, měl jsem z toho ten pocit, jo, že ten zápas jako nechcípnul, neusnul, jo, ani v tom závěru, že by se jako dohrával. Jsem z toho rozhodně pocit, jako neměl takovýhle. Určitě za speciální ocenění stojí výkony Moulise a samozřejmě našeho hosta dnešního, Murise Mešanoviče. A za Brno se mi líbil hrozně Koželuch. Na pravý lajně. Z Plzně hostující. Takže to bych jako vyzdvihl. A ještě řeknu opačnej nějaký pohled špatný obrany.
v obou týmu. Ty góly byly takový asi jako hodně, hodně laciný a když jsme to viděli, tak taky jako nedorazy při tom. Je to tak, ale ono to opravdu, já si myslím, že tohle to opravdu přispělo k tomu celkově takovému svěžnému živému fotbalu. Jo, že se na to opravdu koukat dalo, že to mělo prostě zápletku. Jo. I ten příchod toho Murise byl skvělý. Musím říct, že to bylo strašně znát, jak on má v sobě tu krev jižanskou, jako balkánskou, je emotivní, tak on i takhle směrem k hráčům vystupoval. Teď, že on navíc tím, že v Česku má historii, tak má i jazykově tohleto jako v pohodě, takže umí jako ty hráče povzbudit a to dělal celou dobu. A co v něm teda zůstalo, byť samozřejmě stárne, to je pochopitelný, ale zůstal v něm jako ten smysl pro to zakončení, pro to najít si místo a zabít to. Takže oba dva byly takovýhle. Čekáme na něj, vlastně, až se tady k nám přidá, tak já vytáhnu ještě jedno jméno, který jsme řešili, ať už s Kubou Řezničkem nebo potom s Kácou. A to je Denis Aljagić. Skvělá příprava, nejproduktivnější zbrojovák a gol na Julisce. Tak vidíš tam nějaký progres, nějakou změnu u něj, že by si třeba vzal některý ty slova k srdci, který na něj občas mířej a že by to mohlo být jeho jaro, tý druhý lize? To bych neřekl, že byl tenhle případ asi, ale on je opravdu jako prvoligový hráč, co se týče technických parametrů a přehledu. Jo? Když hraješ do něj balón, když stojí zády k bráně a tak dále, tak to v tom je extrémně silný. Umí se jako výborně orientovat na tom hřišti. Pressingově nic téměř, to je prostě to, o čem se bavíme, ale to je taky o tom, co funguje vůbec celému tomu mužstvu a co mu ordinuje trenér Tomáš Polách. Ale technicky jako je výborný. I vlastně ten gol, který dával, tak byl, řekněme, trochu původcem jako toho řešení, dobrýho technického řešení. Prostě. No, jsem na něj zvědavý, protože taky určitě nebude chtít zůstat ve druhé lize věčně. Byť je to pořád mladý hráč, ale taky hráč, který má velký ambice. A jsem vlastně zvědavý, jak se s tímhle setupem jako posune, nebo na jako třeba popere ještě o tu první českou ligu. Tak on ho doplní vlastně už brzo ho doplní, že Kuba Řezniček, který na Dukle hrát nemohl, takže se mu zvýší konkurence, logicky, že Kuba Řezniček bude mít tu pozici, řekněme, jako pevnou manšaftu, tak je otázka, co to s ním udělá, no, po této stránce. Jak vypadaly cizinci zbrojovky? Protože Gianfi, ten se hned zranil, snad to nebude nic vážného. Vím, že to vyšetření vyvrátilo zlomeninu žebra. Falet potom naskočil z lavičky. Tak Zdeněk Psotka říkal, že hráči z první ligy do Brna nechtěli, tak se rozhodl, že budou investovat a sadili na cizince. Tak, Hele, jako řeknu ti, že myslím si, že šli po dobrých hráčích. Že u Gianfiho se to potvrdí, že je to hráč, který možná by mohl hrát ještě jako v lepším klubu v Česku, klidně, ale no tak to zranění bylo smolný, ale je to hráč jako s obrovskou energií, tak šel do toho souboje trochu jak utržený vagon, vymstilo se mu to. Nemyslím si, že by rozhodně jako měl zbrojovka nějaký problém, no průser tady u těch vůbec, jo, naopak spíš na mě působí. Lafet je hráč, který už má odkopáno, už je, řekněme, jakoby starší, ale hraje s obrovským klidem. Ještě hrál jako trochu bez toho doplnění ofenzivy, čekám od něj třeba do budoucna, že bude víc jako výraznější vepředu, jo, zatím to bylo spíš jako hodně do nohy a neskazit, jo, ono jak to bylo i rozlítaný, tak to bylo trochu pochopitelný, že nechtěli potom ty týmy, zejména v závěru toho zápasu, to až moc otevírat, jo, protože tam by se pak jako rozhodlo a už to nezachráníš třeba. Ale oba si myslím, že můžou být pro zbrojovku důležitý. Kdo bude extrémně důležitý během jara, tak je náš dnešní host, kterýho už tady můžeme přivítat a je to Muris Mešanovič. Murisi, vítejte ve vysílání Zajíc ve druhé lize. Dobrý den, já vás zdravím, ahoj, ahoj. Čau, Muris, čau. Podry už to tady zmínil, každopádně já to vytáhnu ještě jednou. Já když jsem dělal nějakou si přípravu, tak na Instagramu vás vlastně lidi vítali Killer is back in the town, tak hned první zápas a v podstatě jste jim jako doručil to, co oni jako očekávali. Tak já se tady v Praze cítím dobře, takže jsem šťastný. No naštěstí
že asi nečekal jsem, že ten zápas se bude vyvíjet takhle, ale nakonec remíza asi byla spravedlivá, protože třikrát jsme prohrávali a nakonec, že to skončilo 3-3, myslím si, že zaslouženě asi. Já bych dostal do oběhu fanoušky, který tě zdraví i z Jihlavy, Muris, a jeden z nich, Lukáš Procházka, se chce zeptat, jak vzpomínáš na svoje začátky v Jihlavě. A tak, jestli byla třeba i nějaká varianta, když jsi se vracel teďka z Puči, z Polska, jestli byla i nějaká varianta třeba, že by si šel do Jihlavy a ne do Dukly teďka v zimě. Ne. Co se týká jako spíš, já taky zdravím do Jihlavy, protože tam to bylo dobrý jako pro mě. A co se týká variant, když jsem se vracel do Polska, tak do Česka, tak před půl rokem jsme se bavili, jak když jsem vlastně skončil v Termalice, tak jsme se bavili s Márou Kuličem, byl ve hře návrat do Bolky, ale nějak to prostě nedopadlo, takže já jsem aj preferoval, jako aby jsem zůstal v Polsku v extraklase. Bohužel v tom druhém týmu tak to nebylo pro mě dobrý, jak jsem si představoval. No a po zimní přípravě jsem se prostě rozhodl, že musím odejít z toho týmu a Dukla byla taková obce, která pro mě byla zajímavá i z toho důvodu, že hodně dobře se znám s panem Jinohem a s trenérem Radou, takže i z toho důvodu jsem tady. No. Jak to vlastně bylo časově, protože pana Radu si zažil v hlavě jako trenéra, jestli se nepletu? Ano, přesně. Jo, jo. A Pepu Jinocha, tam jste se minuli ve Slávii, nebo tam ještě pan Jinoch byl? Ne, já jsem s panem Jinochem vlastně byl v Jablonci, když jsem přišel jako mladý kluk, když jsem měl 16. Pak jsem byl v Jihlavě, potom ve Slávii a v Bolce taky. Takže už se známe hodně dobře, no. Takže vlastně i ta komunikace mezi ním a tebou byla v zásadě jako jednoduchá. Třeba hrálo to i roli pro tebe, že vlastně jsou tyhle ty lidi v Dukle a že tudíž jako je to pro tebe třeba dobrá varianta. Samozřejmě a taky to, že prostě ambice jsou, chce se tady postoupit, celý klub jako chtěl by udělat postup, protože asi víme, jako, že prostě furt je to druhá liga, všichni chtějí hrát první ligu a Dukla má nějakou historii, takže bylo by hezky, kdyby se postoupilo, i když víme, že určitě to tenhle rok nebude lehký, ale chceme udělat všechno pro to, aby jsme to zvládli. No. Jak si věříte v té konkurenci, řekněme toho Vyškova, Brna, Jihlavy? Tak věříme se. Já osobně myslím si, že ten tým máme jako dobrý, je takovej vyvážené, jsou tady i kluci jako mladí, talentovaní, střední generace, zkušení hráči, takže trenéra máme zkušeného, který toho zažil hodně, takže já myslím si, že je to dobře poskládané, teď jenom záleží na nás prostě na hřišti, jak to zvládneme. No. A ještě do toho dám, jako řekněme, jako osobní zkušenost, protože jsem na tom zápase byl, vlastně vstoupil si do druhého poločasu, od první minuty druhého poločasu a bylo na tobě okamžitě znát, že jsi vlastně jakoby lídrem toho manšaftu, že okamžitě si hráče pozbuzoval, bylo tam jako z tvý strany takový to nastavení, to energický hodně, ten projev, takže dneska máš tu roli takovouhle manšaftu? Tak asi by jsem měl mít takovou roli, protože už mám něco za sebou, prostě prošel jsem si toho už hodně, takže myslím si, jako a já to vnímám tak, jako že chci kluky pozbudit, ale hlavně i těma výkonama jim pomoct na hřišti, takže myslím si nejenom jako řečma, ale prostě i těma výkonama, aby to bylo podpořené a aby to bylo dobrý pro nás všechny. No. A instinkty furt v tobě zůstaly střelecký, to bylo vidět. To si vždycky počkal na ten první center, že jo, ten přízemí. Jo, musím říct, že opravdu jako ty obě brámky byly jako krásně připraveny. Záleželo na mě, jak si najdu prostě tu pozici ve vápně, což myslím si i při prvním gólu, akorát ten center byl takový trošku pručí jako ideální, já jsem se trošku bal, že to netrefím přesně, ale naštěstí to ještě golman vyrazil přede mě, takže to dopadlo dobře a ten druhý byl fantastický, takže okay.
Zbrojovka je každopádně taky ambiciozní, podobně jako vy, tak jaký vnímáte jako soupeře? Nebo berete ho jako hlavního rivala v tom boji třeba o druhý, třetí místo? Nebo tak, myslíte ještě vejš? Já musím říct, že jsem byl trošku prekvapený z úrovně toho zápasu, protože nevím, jak jste vnímali vy ten zápas, ale myslím si, že měl určitou kvalitu. Jako bylo tam dost zajímavých akcí, jako i když na jak to mám říct, možná trošku bylo víc strat z obou stran, bylo to občas nahoru dolů, ale prostě myslím si, že bylo dost šancí aj z jedné, aj z druhé strany, že prostě každý tým chtěl dát brámku, takže Zbrojovku určitě vnímám jako konkurenta, protože tady jako dokázali hrát hodně dobrý zápas. No, takhle jsem to viděl taky. Mluvil jsem tady o tom přesně, že vlastně ten zápas vlastně tou svojí kvalitou, řekněme, mohl tu druhou ligu svým způsobem převyšovat. No, že to opravdu... Já asi taky si myslím, jako tempo bylo dobrý. Myslím si, že aj tam dost hráčů bylo prostě, co hráli ligu, takže tam aj ta kvalita jako byla určitě. No. No jako na první jarní kolo, to byl jako skvělý zápas vlastně, jako 6 gólů, to se jen tak jako nevidí. Vlastně kolikrát to bývají takový holomajzny po té zimní přípravě, kdy hráči mají ještě těžké nohy, ještě vlastně se tak jako srovnávají s těma těžkýma terénama a tady na Jolušce to byl jako podle mě pro diváka jako skvělý zápas. Jo, souhlas, protože hnedka brzo na začátku zápasu se ten otevřelo, oni dali branku prostě a my jsme museli dotahovat, tak když jsme to už dotáhli, tak zas přišla druhá, takže to bylo takový jako furt do té 80. minuty, jako musím říct nahoru dolů, až posledních 10 minut, jako asi nechtěl ani jeden z těch týmů jako prohrát, takže opravdu, co se týká jako toho tempa a těch šancí, jako musím říct, že hodně kvalitní zápas. Ještě můžu si pojďme přeskočit jakoby třeba i k tobě osobně a vůbec k tomu tvému návratu do Česka, k tomu, jak to třeba může v budoucnu vypadat. Jestli třeba ten plán tady zakotvit pro tebe je delší, nebo je to jenom výpomoc na půl roku? Tak já jsem tu vlastně na hostování, ale s obcí. Takže když se postoupí, tak je tu ta obce a uvidíme, jako já by jsem byl osobně rád, jako kdyby se postoupilo a zůstal jsem tady, protože Prahu jako sám od sebe mám rád, strávil jsem tady asi 4-5 let, jako bylo mi tu dobře, narodil se mi tu syn, takže jako já jsem tady asi jak domácí, no. Takže syn vyrůstal v Praze, jo? No, u nás je to trošku divoký, vlastně on se narodil v Praze, žili jsme tady rok, pak jsme odešli do Turecka. Ano. Tam jsme byli necelý 2 roky, tak teďka jako v Polsku, takže narodil se jako u nás, narodil se tady v Česku, je to Bosňan, ale poslední dobu se naučil po Polsku, takže sám to nemá jednoduchý se mnou. Oni ty děti to strašně rychle navnímají ten jazyk, víte? Jako přesně, no, říkám tady jako... Byli jsme jenom rok, takže neměl čas se naučit, ale v Polsku teďka, jak byl ve školce, takže se brzo naučil a uvidíme. Jestli tady zůstanu, takže určitě přijdu za mnou, takže bude mít šanci se naučit i česky. No. Ještě jsem se chtěl zeptat, měl jsi tady vlastně připravený zázemí, když jsi se vracel zpátky do Prahy, do Česka teďka, ještě třeba z těch dob, co jsi působil ve Slávii, nebo všechno na novo? Všechno na novo to bylo, všechno jo. Na novo. Já už vlastně, jak jsem končil ve Slavii, zůstával jsem ještě v Praze, protože dojížděl jsem do Bolky, ale pak už, když jsem odešel do Turecka, tak už jsem to všechno tady, jako zbalili jsme se a teďka je to všechno vlastně na novo. No. OK. Jste vlastně říkal, že Praha je skoro jako, že se tady cítíte jako doma, tak bylo to tak vyloženě, že jste se sem těšil, že se vám jako stýskalo, nebo tam byly ve hře i jiné varianty, ale jakmile se prostě ozve klub z Česka, z Prahy, tak pro vás nebylo co řešit? Tak já se vlastně cítím tak nějak trošku napůl Čechem, protože tady jsem strávil 12-13 let, takže to hodně dlouhá doba. Byla ještě varianta, řešili jsme Turecko první ligu, no a to nedopadlo.
vlastně i v tom týmu, jak jsem byl, já jsem to tak nějak nechtěl zabalit. Já nejsem nějak jako člověk, který to prostě balí hnedka. V přípravě jsem si řekl, že se kousnu do toho. A tam jsem odehrál asi 4 poločasy, dal jsem 4 góly, ale viděl jsem asi, že pro mě tam to nevypadá dobře, takže už prostě jsem se rozhodl, jako, že když byla varianta ta Dukla, že přijdu sem, takže určitě jsem šťastný, protože chtěl jsem hrát určitě, jako, takže to byla pro mě taková priorita. No. Jak vás trenér přivítal v Praze na Julišce? Je pořád pedant, pořád je to pořádek musí být? Jo, tak já s trenérem jsem znám ho z hlavy, trávili jsme nějaký čas, takže úplně v pohodě, jako trenér je asi stejný, no, takže s ním... On už jiný nebude. úplně v pohodě, no. Záleží asi člověk, jak ho vnímá, ale já jsem s ním jako vždycky byl v pohodě, jako mě říkám na rovinu, jako že mi nevadí prostě, když trenér žve, nebo nějak, má nějaký připomínky, asi on taky chce, prostě nechce, ale určitě chce pomoct i tomu klukovi na hřišti i jako týmu, takže to je pro mě to normální. Jak moc jste měl vlastně navnímanou tu situaci Dukly, která se snaží o návrat už pár let? Možná vlastně ještě, když jste naposledy působil tady v Česku, tak padala dolů, jestli si dobře vyptojil, jsou nějaké 4 roky, je to možný. Tak sledoval jste to nějak zpozdálí, nebo věděl jste nějak dovnitř, jak ta situace vypadá? Tak přesně jako dovnitř jsem neviděl, ale sám vím, jako, že prostě ta druhá liga je nepříjemná, protože já jsem postoupil s hlavou z druhé do první ligy. Takže ono, když se spadne, jako prostě mění se hodně věcí, jako samozřejmě některý hráči chtějí odejít, chtějí hrát prostě tu nejvyšší ligu a prostě dokud se to trošku stabilizuje a ona sama o sobě, ta druhá liga není jednoduchá postoupit, takže vždycky to trvá, jako vidíme teďka, že je tam víc mančaftů, který prostě chtějí postoupit asi. Víme všichni, že další rok ty televizní práva v první lize budou úplně jiný, takže určitě víc klubů má jako zájem, aby postoupilo. Já si myslím osobně, že do dalších let to bude ještě těžší, jako, takže jsem sám zvědavý, jak to bude vypadat. No. Já dám, sem vrátím jeden pokřik, ještě když si hrál ve Slavii. Jestli si ještě pomeneš, ano, jo, na to zapomenit, to je prostě něco, co já ani nevím, jak bych za to poděkoval, ale je to něco, co prostě bylo krásný pro mě, jako i co mě hnalo prostě na tom hřišti, jako když tam přišel, takže musel jsem prostě odevzat všechno ze sebe, co bylo ve mně, no, aby prostě jsme byli úspěšní na Slavii. No. Byly to nejlepší roky tvojí kariéry na Slavii, dá se říct? Já asi řeknu, že jo, asi tak, no, i když v Boleslavi taky to bylo jako dobrý, jako tam myslím si, že sešel hodně dobrý tým, jako, a v Turecku, v Polsku jsem měl hodně dobrý první sezónu, jako v extraklase, no. Jo. Ale asi ve Slavii to bylo, i co se týká prostě těch titulů, jako i toho jako týmového úspěchu, tak určitě. No. Vlastně byla fantastická sezóna, že jo, za Jardy Šilhavýho, kdy si v útoku byl s Milanem Škodou a tam jste se vlastně doplňovali, prostě buď si dával goly ty nebo Milan, ale vždycky někdo z vás jako ty zápasy uměl rozhodovat. Ještě si myslím, že si chvilku poznal Jindřicha Trpišovskýho, že jo, že jste se ještě jo, tam... Jo. Jaký on tehdy byl, jako když přicházel do Slavii? Tak já musím říct, že jak přišel pan Šilhavý, tak ve Slavii se začala budovat taková jako fakt dobrá parta, jako že my jsme to měli jako založený hodně na partě prostě, protože možná jsme neměli takovou kvalitu, co mají poslední dobu ten tým Slavie, ale prostě ta kabina jako tam byli jako přirození lídry, jako a prostě šli jsme si všichni za tím, jako možná to bylo tím taky, že Slavia dlouho nevyhrála titul, takže všichni chtěli strašně uspět.
A samozřejmě pan Šilhavý, jako bylo to podložené i tím, že přišli noví sponzory z Číny a to, takže tu dobu se to začalo budovat a myslím si, že ten tým tu dobu jako byl hodně dobrý jako a že jsme si zasloužili ten titul a už pod panem Trpišovským to bylo se hodně obměňovalo, že už jo, bylo on složitý. Přišel, ale a já jsem právě v tu dobu jako byl zraněný po operaci jo. Kolena. Takže my jsme to vlastně řešili jsme prodloužení smlouvy. Já jsem se už uzdravil, ale tak nějak jsem to vnímal jako sám osobně, jako ať člověk chce nebo nechce po tom velkým zraněním, protože já jsem asi byl rok mimo, už jsme měli křížové vazy, takže vnímal jsem, že potřebuji jako prostor, aby jsem hrál prostě. A v tu dobu asi ve Slavii takový prostor by jsem jako nedostal. Takže to, že přišla varianta Boleslav, pro mě jako bylo takový ideální. Jako a zrovna v Bolce se udělal tu dobu jako hodně dobrý tým kolem Mary Matějovského a myslím si, že po roce jako zpět ofenzivních záložníků, že jsme všichni odešli. Jako, takže, protože jsme měli všichni super čísla. Pavel Buha se vrátil do Plzně, Přikryl odešel do Polska, Komli odešel do Ruska, já odešel do Turecka. Takže myslím si, Marek, že ten... Marek Matějovský pořád hraje mladý Boleslavy. Mimochodem. Já musím říct, jako, že pro mě to je hráč jako... co udělá z toho týmu jako aspoň v té době měl nevím 35 nebo 30. Jasně, už tehdy byl jako veterán. Takže asi dělal o 30% lepší ten tým jako, protože člověk jako já jako útočník musel jsem vnímat jako daleko víc jako ty věci, co on dokáže jako jaký dokáže dát přihrávky, jako to dokáže vymyslet, takže já sám jsem se musel mentálně jako na to připravit, aby sám jako těžil z toho. Takže když prostě jako sám se už dostal do toho, já pamatuju si druhý, třetí zápas, že přišel za mnou a říká mi, jako nekoukej na mě, my nemusíme mít nějaký oční kontakt, prostě tam dí, já ty to tam dám, takže, ale ono to fakt tak bylo, no, takže bylo radost s ním rád prostě, no. Překvapuje tě, že hraje ještě teď? Teďka ve svých 40? Ne, vůbec to mě neprekvapuje, protože v té době 35, 36, pamatuju si, že jsme běhali a on byl stejně mezi těma nejlepšíma, jako. A já si myslím, jako stejně, jako, že i když teďka je to hodně o tom běhání, jako, ale ten člověk vnímal tak ten fotbal, jako viděl, kde se má pohybovat a viděl, jak má dát přihrávku, takže u něho to jako, myslím si, že roli ani nehraje, ten člověk to může hrát, jako dokud bude zdravý, tak stejně bude jako dobrý. To je právě to, že on dokázal vlastně i v pozdějších letech překonat poměrně vážný zranění, jo. Přesto se vrátil, to je jako úžasný a taky on je furt takovejhle, že on prostě šachovitej. Mára je jako, musím říct, jako aj super člověk, jako aj v té Bolce podle mě jako hodně pro mě znamená, ale říkám jako aj jako lídr, ale pro mě stejně jako na hřišti byl jako fakt velká kvalita prostě. No. Okay. Teďko na Julise proti vám nemohl nastoupit Kuba Řezníček, tak bylo to, odfrkli jste si, že vlastně někdo takovej tam nebyl. A vnímáte ho jako někoho, kdo tu zbrojovku ještě vytáhne, ještě o level vejš, až bude moc rád? Tak Rezně jako už v první lize, jako je to útočník prostě jako už pár let, ne pár let, ale prostě asi už další dobu, že má ty čísla, takže určitě velká kvalita, ale aj mladý Denis Aljagić, myslím si, že pro ně jako je hodně důležitý, takže jako určitě jako zbrojovku potáhnu aj jeden, aj druhý. Já věřím, jako, že my to zvládneme líp, no, než oni, takže uvidíme, jak to bude vypadat. No ale určitě jako jsou to hráči, jako, který budou tu zbrojovku táhnout. No. Věříte si na první místo, že ještě skočíte třeba ten Vyškov, který je teďka nějaký 3 body před váma, protože ta baráž složitá, že ty asi možná i víš, jak to tady chodí, byť si tu dobu už český lize nepůsobil, ale do dneška vlastně se žádnému druholigovému týmu nepovedlo přes tu baráž, přes ten prvoligový tým postoupit. Tak
po tom prvním kole jsem asi zjistil, že ta druhá liga bude trošku divoká, protože když jsem se koukal na ty výsledky, asi to nebude jen tak, jako že některý tým to zvalcuje úplně všechny, jako, ale věříme si i na první místo, protože tam tribodový odstup, takže není to jako nějaký jako velký odstup, ale sami víme, že aj za náma 4-5 manšaftů, který se můžu jako do toho jako dostat, takže jako určitě říkám, jako, že by samozřejmě bylo by daleko lepší, kdyby jsme to zvládli jako napřímo, ale i když bude ten baráž, takže snad se to stane po první, že by se někdo z druhý ligy. Asi by to bylo taky, jo. K tomu popřejeme hodně štěstí, jako kdyby to náhodou takhle mělo být. Snad to někdo dokáže z druhé ligy, no. No, já se ještě doptám na toho Říska, protože dvougólový debut hned takhle na úvod, to jako není jen tak. Tak je v hlavě třeba i nějaký král střelců během jara, protože spoustu těch kluků, co dávalo góly na podzim, už vize nebude tady. Je tam jenom ten Kuba Řezníček. Tak bude to takový souboj dvou bývalých ligových soupeřů o korunu pro nejlepšího střelce? Tak já jako útočník jako samozřejmě chci dávat góly, jako, ale není to priorita, jako spíše priorita ta jako ten postup samozřejmě. Jako, kdyby se povedlo, jako, říkám, jako, bylo by hezky jako se dostat na nějakou metu jako, a aby jsem pravidelně dával góly, ale říkám, jako, pro mě jako je priorita, aby jsme to zvládli jako tým. Já nejsem takový útočník, myslím si, že by jsem bral to vždycky na sebe, jako i když by útočník asi měl, tady jsem měl teďka jednu situaci, kdy jsem to přihrával Kubovi Horovi, ale myslím si, že... A měl jsi to nechat pro sebe, viď? Měl jsi to řešit sám, viď? Já jsem si to říkal taky. Jo. Takže to jsou věci, jako... který by jsem jako útočník možná ještě víc měl brát na sebe, ale prostě jako někdy aj jsem takový, jako, že rád přihraju jako a říkám, jako prostě ten týmový úspěch jako tečka je prioritou. No. Takže ani bonusy za krále střelců nejsou tak lákavý. No, jako ani jsem si to nedomluvil ve smlouvě, takže to říkám, není to priorita. No. Tak okay, jo, okay. Tak děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Že... Já vám taky děkuju strašně moc. Díky moc, Morisi, popřejeme dvě věci. Ať se ti líbí v Praze dál, ať tady budeš moct zůstat další dobu a ať se povede třeba i ten postup do první ligy. Děkuju moc, to by bylo hezký. No. Taky se mějte hezký. Tak jo, zdravíme a držíme palce. Tak to byl Moris, velký strašně fajn týpek. Strašně fajn týpek. Je teda super, jak mluví česky, jak si to udržel vlastně i po tom, co už tady pomalu 4 roky nehrál, putoval Turecko, Polsko, že vlastně se vrátí takhle a mluví krásně česky. To je super. On takhle vlastně mluvil už, když odcházel, co pamatuju ze Slávy, tak měl jako takovouhle vyřídilku a přesně jak říkáš, no vlastně jako nevyjelo to z něj, byť mohlo klidně, že jo, protože se tady nepohyboval. Jako to si pak říká, že vlastně ta Dukla přivedla skvělýho jako zkušenýho fréra, gólovýho fréra a ještě někoho, kdo ti srovná tu kabinu nebo pomůže s tou kabinou, že vlastně... No, nebo minimálně aspoň jako pozitivní element. Podle mě, jako jo. Byť jako teď já nechci mít nějaký předsudky, ale je to jiný, když přijde jako jele frér, který prostě začne z česky na tebe, víš, že tady hrál, že má jako minulost, než když přijde cizinec, který prostě se seznamuje s týmem, s celou tou soutěží. No stopro. A znovu říkám, je to, on bude vždycky působit jako pozitivní elementy. S ním vlastně nikdo, co pamatuju, co jsem se bavil různě, buď jako se spoluhráčem, nebo s funkcionářem, ale nikdo vlastně s ním neměl jako negativní zkušenost. Jo. To je další věc, že je to kluk, který tě spíš podpoří. A takhle, znovu říkám, takhle jsem to i vnímal, když jsem se byl na Dukle podívat přímo z něj na hřiště, když tam přišel na ten druhý poločas, jak on vlastně hnedka působil na celý ten manšaft. On mu jako energii dal a pak ti ještě pomůže, opravdu, že si najde to místo ve vápně, když ho trefíš, tak on to prostě zabije. No. To je jako sympatiák velký. Jako... No pojďme se ještě natypovat další kolo. Druhý jarní kolo. Jestli se něco nezmění nahoře. No jako ten Vyškov, jako podle mě... Jako spousta lidem udělal jako vrásky, že vlastně dá se mu teda věřit, nedá se mu věřit, protože na podzim to bylo taková jako mašina, že se jako na to bylo spoleh, ale
Já se tady jako přiznám, že nevím, jestli jít s Vyškovem nebo nejít. Ale jako takhle, za mě dobrý budou. Jo, jenom otázka, kdy už to bude, jo, kdy už to bude prostě dobře ladit. Jo, takže klidně to ještě teďka obejít, v sobotu s tou Vlašimí šel bych, upřímně se přiznám, do Příbramy. Myslím si, že Příbram v pátek porazí Líšeň. Jo. Hmm. A pak je to teda Žižkov Opava bude řežba. Koukal jsem na sestřih Žižkovu, který vydoloval vítězství v Líšni a gratulujeme Vencovi Karlecovi. Gratulujeme, každopádně jako opravdu těžce vydřený body, potřebný pro Viktorku, ale já nevím, já si myslím, že ta Opava by tam mohla něco jako vydolovat taky. Ne, ale dej určitě kříž na Chrudim. Tím bych začal. remízový králové podzimu, ale ta Sparta, no, udělala dojem. Kříž. No, jasně, ale tak, hele, jako říkám, Chrudim to hraje na 0-0, potažmo 1-1, takže tam to, a to není jako, že na podzim teďka, to oni to takhle hrajou 3 roky, de facto. to je furt. No a na Duklu je dvojka ve Valňáku, tak kurz 2 na Duklu. To si myslím, že taky je zajímavý kurz. No ale Vandiák má docela dobrý výsledek jako kříž s Vlašimi, že jo, z posledního kola, takže by byl vůči ním trochu opatrný. Ono to jsou jako hrozně těžký zápasy, to už spíš bych šel po tom druhém zápase, co je v neděli, nebo třetím jakoby v TT, zkusil bych zahrát tu Jihlavu doma z Kroměříží. Mm-hmm. Víš, že to bude to, o čem jsme se tady bavili i minule, třeba, že jim jeden zápas nevýjde, jeden jo. Takže by doma mohlo být silnější. Po svícení přišla no. Ta, víš co? Obrácení, posradce. No a pak tady máme tým, který jsme, nebo zápas, který taky možná bude považovaný za jeden ze šlágrů kola. A to je Zbrojovka Táborsko, tvoje Táborsko, tvůj Tábor. Tak, Tábor. No. Ale vzhledem k tomu, jak složitý pro Táborsko bylo proti Chrudimi se prosadit, neprosadili se, jo, tak že bych jim dával nějaký velký naděje v Brně, nevím, no, to už je pro mě, to Brno je pro mě trochu favorit toho zápasu. Tíze gol, dáme? No, proč ne? Bude hladovej, on bude, jo, už jo. Když jsme dělali rozhovor, tak bylo cítit, že ho to štve, že nebude na Dukle, takže bude hladovej. A hlavně on má tu jako osobní motivaci opravdu vrátit Brno do první ligy. By to z něj mohlo být cítit na hře. Hmm. Na druhou stranu mně přijde trošku, že, a teď to nebude, možná bude znít trošku blbě, ale že v Brně je i na to trošku on sám, kdežto ta Dukla, když se podíváš na ten tým, ty vado, tak máš tam tady ty Moulisy, je tam ten Muris. No ale člověče, tohleto já si nemyslím, já si o tom Brně tohleto nemyslím, jo, protože když se podíváš, přišel mu tam Perňa, jo, Luděk Pernice jako do středu obrany, byť už je taky v určitý fázi kariéry, řekněme toho podzimu té kariéry, tak pořád pro ně může být platný. Endl, který hraje vedle něj, byť někdy je to trochu takový jako samá ruka, samá noha, OK, ale je to hráč s nějakým potenciálem na nějaký posun, neříkám jako do nějaký topky, to asi ne, ale něco v něm být může ještě výhledově. Jo, teď máš toho Giamfiho na levém beku, je otázka, jak dlouho bude zraněný potom, co se mu stalo na Dukle. Ale to je opravdu jako zajímavý hráč. Koželuch napravo je jako nadstandardní, jo, na druhou ligu. Jo, to já třeba si myslím, že on může jednou hrát v Plzni, jo, klidně. Jo, že se do ní vrátí a třeba se v ní i prosadí. Jo, to není vůbec v jeho případě vyloučený. Okolnosti trošku nahrávají v Plzni, že vlastně ta cesta pro ty mladý je daleko víc, mi přijde umetená, nebo ta filozofie je víc jako nakloněná těmhle mladším hráčům. Určitě se změnila jako víc tím směrem. 100% a on je chytrý hráč, je i dobře fyzicky vybavený, jo, takže je to o té obraně, no, jestli bude dávat prostě tu bekovku. No, ale že by na to byl řezně jako nějak sám, tyhle to si prostě nemyslím. Já myslím, že to Brno... Já myslím, jako že to Brno pocit, vlastně i to jak, že je táhne těma 12 góly, nevím, možná se mýlím a vybrou mě kluci s omylou, ale nevím. Máme tady každopádně ještě jeden dotaz, ten zkusíme směrovat na Podryho. Proč nehraje za Táborsko Bojan Dordič? No, on měl, já teď nevím přesně, nechci jako kecat, ale on tam probíhal nějaký to řízení ještě z toho případu z Varnsdorfu, mimochodem, a nevím, jestli on potom neodcházel, jo, úplně.
Vím, že to je velký oblíbenec současného trenéra Táborska, Romana Nadvorníka. Jo, ten, ten si ho jako i vyžádal vlastně z toho Vanďáku. Ale jestli, počkej, já se podívám, to, jako info nějaký čerstvý nemám, jo, že by se něco mělo něco stát. Asi spíše to, nevím, nevím, asi spíše to možná jako otázka času. No. On teďka měl taky mimochodem absence, ono, to se vlastně zmiňovalo i v souvislosti s tím zápasem s Chrudimí, že Táborsko má jako absence v ofenzivě, že se to prostě na něm projevilo. Po víkendu hrál jen za Bčko v Šefelu, píše Štěpán. Jo. Třeba se ještě objeví. No, míříme ke konci a nachystal jsem si vlastně ještě jednu věc. Asi jako nechceme úplně kopírovat ligový díl, ale zajíce. No pojďme si vyhlásit nějakého hráče víkendu, protože jsou tam minimálně dva kandidáti za mě, kdo si o to řekl. Tak skválně, Podry, komu byste dal ty? No tak ty máš na mysli určitě Michala Ševčíka a Murise. Přesně tak. Jeden z nich by to měl dostat. Moris Mešanovič, debit, dva góly proti Zbrojovce. Možná, nebo určitě silnější soupeř, daleko jako silnější jako výkon představení. Michal Ševčík zase úplně v suchém triku, dva góly prostě obu v prvním poločase vyřešil je pro ty ostatní mladý kluky. Tak já jsem asi pro Murise. Jo, vliv na manšaft je jako strašně pozitivní. Jo, a těžký soupeř, těžký zápas celkově, takže jako za mě i s tou symbolikou toho návratu vlastně do Prahy, do Česka, to by bylo hezký. Bude to takový zajímavý jarní příběh, jestli se mu to s Duklou povede a zda si ještě zahraje. Třeba jo. Není tomu daleko úplně. Myslím, že mají to ve svých rukách. Tak jo. Okay. Tak máme za sebou třetí díl Zajíce ve druhé lize. Někdo se tady ptal, jestli to náhodou nebyl druhý díl, tak... Vysvětloval. Nebyl. První díl najdete, nebo on to byl vlastně souběžně vydaný, najdete na Hero Hero s Kubou Řezničkem a předtím jsme natáčeli preview. Tak příští týden se budeme těšit znovu, opět určitě s nějakým hostem. Já ještě jenom vykopnu, sorry, že to prodlužu, ale přesně myslím si, že Robert, co tady píče, je jako přesně to nastavení vůči současnému vedení Brna a jak třeba se těší na ten případný převod, na tu tranzici vlastně na Pavla Svoreně, ještě si fotbalového manažera už dá leda tak zalíšení. Je to tak, no. Možná to může být panu Bartoňkovi nefér, možná to k němu fér je. Tři sestupy vlastně za celou tu jeho éru, co do Brna přišel. Vyprávěl nám to vlastně Kuba, byť jako fanoušci říkali, že nebyl kritický, což jako na druhou stranu asi se dá pochopit. Největší hvězda týmu asi nebude do majitele, do svého chlebodárce. Každopádně říkal tam jako krásnou větu, že potkává v Brně lidi a když na něj něco zkusí, tak jim říká, stojí to měsíčně tolik a tolik, tak do toho běž. A takových lidí už se moc jako nenajde, kdo do toho jdou. Takže uvidíme, co pan Svoreň, zda se mu to povede, zda tu akvizici dotáhne a budeme mít v Brně novýho majitele. OK. Tak jo. To je všechno, loučíme se, děkujeme za přízeň a za týden zas. Čus. Čau.